Jak to vypadá, pane? Nějaký pohyb ve vesnici? Vypadá to, že Rusové jsou v pohybu, desátníku, ale nic, co bychom nezvládli. Moc se tam neopevnili. Vidím pěchotu 10, možná 20 mužů a jezdí tam BVP. Ani nestačí zjistit, kdo je dostal. OK, vrátíme se k ostatním, útok začne během několika minut. Vyzvedneme pár chlapů v táboře v Lolis. Tak pohyb. Počkejte tady, desátníku, zkontroluji tuhle hlídku. Hned jsem zpátky. Na váš rozkaz. Zdravím, chlapi. Stalo se něco v noci? Všude klid, pane. Celou noc jsme neviděli ani živáčka. Dobře. Zůstaňte v pohotovosti. Brzy půjde do Tuhého. Ano, pane. Nasedat. Dnes ráno bude horko. Jdeme do toho jako část hlavní ofenzivy, která by měla totálně vyhnat Rusy z téhle oblasti. Ivan se bude pochopitelně bránit, ale my bychom na zvláštní odpor narazit neměli. 3. pěší a 5. obrněná vede hlavní útok v horách. Vy se připojíte k družstvu Alfa a zaútočíte od severu, Bravo mezi tím obsadí hlavní silnici do Hudenu. Jakmile obsadíme Huden, ovládnutí zbytku území bude hračka. Jsme tady. Budete řídit, desátníků. Musím si něco prodiskutovat s protitankovým týmem. Dobře, všichni jsou tu. Desátníků, vemte to doprava skrz tábor. A počkejte na mě. Bravo tým připraven k útoku, pane. Dobře, seržante, zaujměte pozice a čekejte na další rozkazy. Ano, pane. OK, sjeďte ze silnice. Vaše družstvo je támhle za tím lesem vlevo. Zahněte doleva a snažte se pro boha vyhnout stromům.
Džíp je v tam. Tak jo, jdeme pěšky.